pocity jsou hrozný. Je to první porážka po hrozně dlouhé době, blbě to kouše. Měli jsme nervózní vstup do zápasu, tam jsme nasekali pár chyb, jednu větší, protože jsme dali pick six, což je blbý. Ale defense nás držela celou dobu do toho šlapala, hrála neuvěřitelně, to bylo něco úžasného se na to dívat. Jenom prostě díky počasí, že bylo i mokro, tak nám nevycházel náš play calling, co jsme měli nastavený. Chtěli jsme jít vzduchem, to se prostě nedařilo. Dali jsme bohužel jenom 9 bodů, jeden field goal, jeden touchdown a to je prostě proti takovému soupeři málo, takže na základě toho se to nepodařilo. Já jsem rád, že jsem viděl, že naše defense je schopná konkurovat každému týmu v té lize, což je super. Útok normálně funguje taky, jenom dneska se to nesešlo a naflákali jsme hodně chyb. A nechci se jim mlouvat jenom na počasí, prostě na začátku byla nekoncentrovanost a ke konci jsme prostě nebyli schopní poslední 2 minuty přijít hřiště a otočit zápas. Jinak chci poděkovat soupeři a jsem pyšnej na moje kluky. Jo, budeme to kousat trošku blbě tu prohru, ale je před náma ještě velká část sezóny a myslím si, že budeme pokračovat v tom nastaveném nějakém měřítku, že chceme jenom vyhrávat. Really good game. Two really good teams. We knew the Hurricanes were going to be good. Physical team. I think they played the game in the right way. Caused us a lot of problems offensively today, so it was never going to be a high-scoring game. We spent a little bit of time working on our defense this week, so I think that showed today. I think our shape was better. We played a different defensive front, different coverages today. Made a big difference to the way we played. I think the Hurricanes just frustrated us defensively. There's no doubt about that. We've got a very young team this year, so I think 4 of the 5 receivers out there today were under the age of 19. So it's a lot of young players, and we're trying to build a program for the next 2 or 3 years. So I think it's a good sign. To win whilst not playing as well as we can is really good. We're just got to keep going, for the rest of the season. But a good mixture of youth and a good mixture of experience and great character at the end to win, and I'm really pleased.